Vedle boje o titul se však hrálo i o body o záchranu. V úvodu utkání Hradce z Bohemians se blízkl parádní střelou objev trenéra Škorpila Pilní. Votroci však v zápětí o vedení přišli a zřejmě ani Klokani nevěděli, kdo byl autorem jejich branky. Druhý poločas přinesl domácím vedení, ale trenéru Škorpilovi to pořád nestačilo. A pak přišel nevídaný okamžik. Rozočí Krondl správně neodpískal mrtvý offside Veselého, Jukl unikl a vsítil třetí gól. Inou hraje se, dokud nezazní píšťalka pánové.